upoutávka na příště, takže příště Jaromír Beneš, počátky zemědělství, paralelní evoluce nebo sociálně ekologická porucha. Takže to je to jistě napínavý. Dnešek bude taky napínavý, protože vítám Míšu Zemkovou, tady naší absolventku naší katedry, doktora dokončila loni, už je to trochu díl vlastně, ale stálo to za to. A to, o čem ten její doktorát byl, tak to vám tady teď předvede v přednášce, jak sizopasní chudé mluvě přišel, a hned peptidické slovníky parazitů a volně žijících organismů. Já děkuji organizátorům za pozvání, že se moje jméno mohlo vmezeřit mezi jména slovutných mužů tady. A pokusím se vám sdělit takový příběh mojí dizertace, kterou jsem absolvovala u profesora Fléra. Jehož vroucním přáním posledních minimálně 30 let bylo zjištění, zda paraziti se nějakým způsobem umějí zasahovat do svého peptidického slovníku. A poměrně dlouho se o to různí lidé pokoušeli. A nakonec naše snaha byla asi po 8 letech strastiplné práce korunována úspěchem tady tím článkem, který jsme dali dohromady s kolegou Danem Zahradníkem, který tady sedí, a kolegou Martinem Mokrejšem. A jeho hlavní poselství tedy bylo zodpovězení teda otázky, zda se paraziti opravdu dokáží nějakým způsobem modifikovat svůj peptidický slovník. Jestli to může být nějaká evoluční strategie, která zatím stojí, která parazitovi napomůže, aby unikl před svým hostitelem. Hostitelem se tady míní nějaký obratlovčí hostitel, protože ten má pokročilý imunitní systém založený na MHC. Proč to se dozvíte postupně. No, když jsem tuhle práci začala dělat, tak musím říct hned na začátek, že dělat v podstatě bioinformatickou práci na katedře filozofie je jako celkem jako nepraktická záležitost, protože jak si člověk pořád klade ty, nechci říct, filozofické otázky, tak se potom v bioinformatice, kdo se moc ptá, tak se nedozví příliš mnoho nebo vůbec nic. Takže to je lepší se jako ptát nějak hodně redukovaně, aby se člověk něco dozvěděl. A to byl přesně ten způsob, který já jsem ze začátku jako nebyla schopná zvolit, protože hned na počátku jsem propadla jakési metodické skepsy. Zdali vůbec nějakým způsobem můžeme analogizovat proteom nebo zápis genetický nějakého organismu, nakolik ho můžeme analogizovat s naší terminologií, kterou používáme v přirozeném jazyce, jako jsou slova, písmena, text, znak a podobně. Běžně tadyhle ta analogie, která se tak jako už od počátku objevu genetického kódu začala odkryta používat, že se obdiskutují takové spojení jako, jako jazyk genetického kódu a text a slova genetického kódu a podobně, tak se tak nějak jako předpokládá, že společnou vlastností lidských a genetických textů je to, že jde o lineární zápisy posloupností znaků nesoucích nějakou informaci. A vlastně není důvod, proč bychom se měli nějak jako moc ptát dál, jestli skutečně můžeme stotožnit aminokyselinu v zápisu s písmenem a potom oligopeptid, nějaký jako řetězec aminokyselin se slovem. No a s čím jsme pracovali? Pracovali jsme čistě se záznamy genetické informace v podobě už proteinů. Hmotou jsme se při naší práci vůbec neušpinili. Použili jsme teda jakousi analogii mezi lidským a genetickým textem v tom smyslu, že jsme se snažili nějakým způsobem ukázat, jestli si parazit redukuje svůj slovník. No, jenže teď ta metodická skepse. Tohle máme zápis, ale to ve skutečnosti má nějakou strukturu, je to nějaký prostorový útvar, dochází tam obrovský redukci během toho. Stejně tak možná, že jste ani nerozeznali, že ten vrchní zápis je protein aktín a ten spodní zápis, že je ve skutečnosti báseň Jabberwock od Lewise Carrolla. A že obojí může mít nějaký ještě jako jiný mentální nebo materiální prezentace. To všechno je na překážku, když člověk chce zkoumat slova a významy. Byl jeden člověk, který se pokusil porovnat přímo lidské a genetické texty. Mluvím o tom, protože tady profesor Trefonov má tady v tom příběhu celkem významnou roli. Protože hned na počátku, když jsem k Jardovi Flégerovi nastoupila, tak mi dal hromadu separátů a úplně na vrchní straně té hromady ležel separát prapodivného názvu Linguistic Complexity of Protein Sequences as Compared to Texts of Human Languages. Z čehož mi teda došlo, že on se asi opravdu pokusil o nemožné, to je porovnat lidské a genetické texty, co do jejich komplexity a jejich kompozice. Vycházelo přitom z toho, že proteiny mají velikost rozsah abecedy 20 písmen a lidský jazyky okolo 20 až 26, takže to je krásný porovnání. No a to, že jsou jako fundamentálně jiný, to se jako ponechalo stranou. Zajímavý na tom je, že oni tehdy použili vzorec pro komplexitu, který já jsem potom použila ve své práci. A když jsem ten vzorec testovala, jestli funguje, jestli nám ten program správně běhá a všechno, tak jsme zjistili, že nám vyšly úplně jiné výsledky než samotnému profesorovi Trefonovi. A on tehdy shodou okolností byl v Čechách, tak jsme ho kontaktovali. A spotkali jsme se a on tak jako velice vřele říkal, jo, určitě to probereme, aby se ukázalo, kde jste udělali chybu. Ukázalo se, že chybu udělali oni, a jejich výsledky byly špatně, přestože oni v závěrech měli v podstatě správný jako závěr v tom, že genom, struktura genomu a genom jako obecně je úplně jiného založení a je zcela neporovnatelný s lidskými texty, tak oni tam tehdy jako dospěli ve výsledcích číselných trochu jiných závěrů, ale to já je nechci pomlouvat, to mi nejde. Jde mi spíš o to, že Trefonov jakoby obecně je důležitá postava vlastně v dějinách bioinformatiky v tom, že se už v nějakých 60. let a to hlavně v 80. letech na univerzitě v Haifě začal zaobírat tady těma jako lingvistickýma hrátkama a používáním těch lingvistických metafor. A je teda i autorem různých algoritmů, a možná se ho pamatuje z přednášek. Takže i kdyby ta jeho chyba z toho jeho článku vedla jenom k tomu, že jsme ho tady mohli poznat a že byl později tady hostem na Vnitřních čtvrtcích dvakrát, tak jenom za to, myslím, ta chyba stála tehdy. Byl to velký zážitek ho poznat. No ale vraťme se teda ještě zpátky k té metodické sepsi. Co musí prodělat vlastně sekvence, než se nám dostane do počítače jako ten hotový proteom, o kterém si řekneme, že to je zápis nějakého konkrétního tvora. Tak musí, na začátku je zápis, na začátku je vlastně ještě analogový záznam toho, jakým způsobem putuje v gelu ten který fragment DNA. A tady máme, ještě jsme pořád na rovině jako analogový. když se ten analogový zápis převádí už jakkoliv do digitálního záznamu, tak už tam cestou se děje spousta jako redukcí. Občas jsou tam alternativní čtení a je na tom, kdo to digitalizuje, jak to provede. Nejde jenom o to, že by se jako zaměnilo písmenko za písmenko, ale jde o i počty písmen, jde opravdu o způsob čtení. Takže už tady na té rovině jako dochází k dost redukci zásadní. A to celé se převede na standardní formát FASTA a už nám to tam krásně frčí potom písmenko za písmenkem. A my jsme pracovali ne s DNA, ale s proteinama. Konkrétně s úplně celým balíkem proteinů, který byl dostupný od každého organismu. A bylo by krásný, kdyby ten proteom byl jako opravdu nějak odrážel to, co je skutečně, co se děje v buňce. Ale my jsme používali predikovaný proteomy, to je vlastně přepisy z DNA. Nebudu vůbec zabíhat do detailů toho, jakým způsobem probíhá celý ten aparát překladový mezi DNA a proteinama. To by bylo na hodně dlouhou další přednášku. Proč se ty proteiny nesekvenují? No, sekvenují se málo. Teď je toho samozřejmě čím dál víc, ale doteď to bylo tak, že ta sekvenace přímo proteinů je opravdu drahá ve srovnání s těma predikovanýma. A taky ty predikované proteomy jsou krásně dostupný na veřejných databázích. Vlastně všechno, co se kdy udělalo, tak je nějakým způsobem dostupný. No a tak teda, když jsem prošla tu skepsi a ptala jsem se, jestli teda vůbec můžu se do té práce pustit, tak jsem si říkala, no tak, nakonec asi jo, ale je dobré se zamyslet nad tím, že teda že v obou případech pracujeme s lineárníma zápisama, ale zbavenýma významu. Zatímco předtím jsme mluvili o posloupnosti znaků a dost často se v různých článcích hausdíruje s pojmem znak, symbol, řetězec a text. Tak tady je dobré si uvědomit, že cokoliv, co jsme nadále dělali, byla opravdu informace zbavená významu. No, v té informaci jsem tady vložila takový pěkný úryvek ze Stanislava Lema z Pánova hlasu. To je teda opravdu krásná kniha, který přichází na naší planetu jakási zpráva. A nikdo vlastně neví, jak se k té zprávě postavit. Je to série nějakých signálů, která byla v podstatě náhodně objevena. A teď, jak my z ní vlastně zjistíme, jestli ji odeslal nějaký skutečný odesílatel, nebo jestli je to jenom šum. A tady jenom z toho krátce přečtu. V případě, že vnímáme autentický šum, jednotlivé série signálů se nikdy neopakují ve stejném pořadí. V tomto smyslu u příkladu 1000 čísel, která jdou v roletě, tvoří šumovou sérii. Je zvola vyloučeno, aby se při dalším 1000 her čísla předcházející série opakovala ve stejném sledu. Podstata šumu tkví právě v tom, že nelze předvídat, kdy se prvky, zvuky či jiné signály budou opakovat. Jestliže se série opakují, je to důkazem, že tento šum pozorovaného jevu je klamný a že máme ve skutečnosti co činit s vysílačem určeným k přenosu informace. No a trošičku jinak to pojímá Shannon ve své teorii informace, kdy říká něco v podstatě stejného, když zakládá svou celou teorii komunikace na matematických základech. Tak ukazuje, že přenos informace se je v podstatě inženýrský problém, kde semantický aspekt nehraje žádnou roli. A to je dobré si uvědomit, pokud budeme mluvit o takový, budeme používat termíny jako slova a text a podobně, protože my jsme pořád zvyklí, že slovo je něco, co ten význam má, takže z toho bude třeba se tady tu práci úplně oprostit. Shannon vlastně založil něco, čemu se říká n-gramová analýza textu. Teďka po nějakých 60 letech ji občas někdo objeví a zjistí, že ji mezi tím spousta lidí objevila několikrát. Například Číňani vždycky vynaleznou nějakou, vždycky mají nějaký článek, kde jako novel method of analysis of genetics texts a podobně. A protože nevědí, že existuje n-gram analýza, nedali si to do Google, tak vlastně znova tadyhle ten velice intuitivní přístup rozložení vlastně sekvence na podřetězce délky n je vždy znovu objevován a občas někdo to pojmenuje správně po zakladateli n-gramy, ale setkáte se i s termíny jako k-tuples, substrates obecně a podobně. Ale původně, kdo s tím jako přišel poprvé, je teda opravdu ten Shannon, ale a pak se lavinovitě všichni tadyhle ty metody n-gramový začaly používat v takových procesech, jako jsou automatické překlady, vyhledávání v databázích na základě shodnosti nějakého podřetězce. Běžně se to používá v lingvistice, ale jenom v takové té základní lingvistice jako vyhledávací, ne takový té gramatický, to už je trošku jako jiný level. No a zpátky teda, aby jsme si připomněli tu naši hypotézu. Naše hypotéza teda byla, že parazity mají oproti volně žijícím organismům modifikovaný, redukovaný peptidický slovník, což jim umožňuje snáze uniknout před imunitním systémem hostitele. No, a ten imunitní systém hostitele je založený na MHC. Všechny buňky obratlovčí, kromě nějakých trofoblastů, myslím, jsou posetý na svém povrchu spoustou MHC molekul, řádově 10^5 jich tam je, 10^6 možná i, a jsou velice polymorfní a vystrkují na odiv, na povrch buňky různý fragmenty peptidů, které se nacházejí v buňce. Jednak jsou tam vystavované fragmenty jako metabolický, ale taky fragmenty případního návštěvníka buňky, parazita. Co je zajímavé pro nás, že ty peptidy v té buňce, které budou vybrané a vystaveny později na tom MHC komplexu, jsou vybírané v buňce náhodně. Takže my jsme se nesoustředili záměrně na žádnou skupinu konkrétních peptidů, které bychom v té práci zkoumali, ale opravdu jsme vzali od každého organismu úplně celý balík sakům prác. Na základě tady toho tvrzení, teda, že opravdu jsou náhodně vybírané. Nehledě na to, že ono teda vybrat od každého organismu stejnou sadu peptidů by bylo strašně těžké. Takže byli jsme moc rádi, když jsme tadyhle to tvrzení objevili a mohli jsme si to zdůvodnit. Takže brali jsme opravdu všechno. Co se tam děje s těma peptidama? Oni jsou postupně stříhaní na menší a menší kousíčky. Když jsou velký 8 aminokyselin, tak se ten střih tam zastaví a postupně jsou transportovaní na povrch buňky a vázaní do komplexu MHC, kde jsou ukotvení v podstatě v čem se říká peptide binding group. A ještě taková malá odbočka, jsou dva typy MHC, to si možná pamatujete z přednášek. První typ, ten je na povrchu somatických buněk a vystavuje vlastně peptidy z vnitřního prostředí buňky. A pak existuje ještě druhý typ, který je na povrchu buněk, který prezentují antigen. To jsou třeba takový ty dendritické buňky, které mají na sobě nalepený kus antigenu a ukazují se imunitnímu systému, aby spustili tu imunitní odpověď. A Ty mají teda trošičku jiný způsob vázání a řetězce, které se do nich vážou, jsou taky o trošičku delší. Zase ne, jako není to úplně učebnicový, že by na MHC1 byly jenom peptidy z vnitřního prostředí a na MHC2 mohly být jenom z vnějšího. Ono se ukazuje, že tam existuje nějaký proces rozprezentace a vlastně ukazuje se, že ani jednou tady nebudeme svědky nějakého úplně jasného jako závěru, kde jsme mohli vůbec jako dělat. Takže po sestřihu jsou vázané peptidy velikosti zhruba tak 4 až 6 aminokyselin do toho dna vlastně toho MHC komplexu. A co je na tom zajímavé, že samotný imunitní jako reakce s tím receptorem, při který je ten antigen rozpoznaný, se ale zúčastní potom jakoby poměrně malá část, právě asi těch 4 až 6 aminokyselin. A bylo poměrně složitý vlastně dojít vůbec tady k tomu číslu, protože to se nachází ve starých učebnicích. Vždycky se říká, že když chcete číst imunologii, tak nemáte si číst učebnice, které byly napsané dřív jak v roce 2000, teď už možná 10, nevím, co se zase říká na přednáškách. Jenže zrovna tady ta informace o tom počtu těch aminokyselin je jenom v těch úplně jako základních učebnicích 90. Takže nebylo úplně snadné tady tu informaci najít. Takže tímto jsem zdůvodnila, proč vlastně MHC má nějaký zásadní vliv na případnou strategii parazitů. A my jsme si vzali, z databází se nám podařilo postupně nashromáždit 30 endoparazitů, parazitující té uvnitř buňky. No, neřekla. Zapomněla si víc, té buňky tam musí. Jo, pardon, tady obrázek, děkuji. Takže to, co se děje při imunitním rozpoznávání, je to, že ten receptor imunitního systému rozpozná řetězec aminokyselin, který je zakomponovaný v tom MHC komplexu. A tady teda děkuji za poznámku, to je hrozně důležitý, že ten řetězec je rozpletený, je linearizovaný. Zatímco my obvykle při jako představách o imunitním rozpoznávání máme na mysli tvary a to, že do sebe zapadají nějaké tvary na principu zámku a klíče, tak tady naopak se ten řetězec rozvíjí a je linearizovaný. Ne jako u imunoglobulínu, tam opravdu jde o ten tvar, ale tady jde o tu rozpletenost. Takže tím jsme si teda ospravedlnili i to, že vlastně pracujeme celou dobu s lineárníma posloupnostma, ve kterých nemusíme uvažovat tu tvarovou stránku věci. A ještě jste řekla, proč jsi měl slovník. No a to přijde. A jinak ta buňka, pokud rozpozná právě ten peptid, cizorodej, tak indukuje zánětlivou odpověď a tu buňku přímo zlikviduje anebo vyvolá proces, který vede k její likvidaci. No a teď ten parazit, když tam, pokud řetězec, který tam je, spadá do nějakého jako úzkého rozsahu vlastně běžně používaných peptidů, tak ten parazit má nějakým způsobem možnost uniknout tomu imunitnímu systému hostitele. Zúží si ten slovník a je možný teda, nebo podle našich předpokladů, by teda měl být hůře rozpoznán. A to, jestli se to skutečně děje, jsme teda testovali na 30 parazitech vnitřních, 17 volně žijících jednobuněčných 8 mnohobuněčných parazitů a 16 mnohobuněčných volně žijících organismů. A když jsme ty data postahovali z databází, tak jsme museli trošku poupravovat. Kdo byste byl nějaký bioinformatický fajnšmeker, tak vám potom o tom můžu asi povědět víc. Důležitý na tom je, že jsme z každého toho proteomu, běžný proteom má třeba kolem 3,5 mega a my jsme z toho brali i více, brali milion n-gramů vlastně z každého proteomu, aby jsme měli z každého stejný vzorek, aby ty knihy jakoby porovnávané byly stejně dlouhé. No a teďka, co jsme s tím přímo dělali, protože jsme Trefonovou vzorec pro využití slovníků. Ten vzorec není složitý, jde vlastně o aktuální slovník, nebo vztah aktuálního slovníku k nějakému maximálně možnému kombinatorickému. Takže kolik jako různých slov se nachází z těch daných možných na tom daném textu. To jsme spočítali pro délky slov, nebo těch n-gramů 4 až 12. Proč 4 až 12? Protože méně než 4 nemá moc smysl u peptidů analyzovat. A 12 je takový konsenzus pro to, co je vůbec jako brát jako nějaký funkční peptid. A hlavně se nám pak ukázalo, že že dál za tu hranici délky 12 už se neděje nic moc zajímavého s těma řetězcema. Takže pro délky 4 až 12 jsme spočítali využití slovníku, který jsme následně prohnali analýzu hlavních komponent a statisticky zpracovali. Teď to detailně teda ukážu, cože se s tím jakoby dělá. Když máte takovýhle kus nějakého hypotetického proteinu nebo jakýhokoliv textu, je to jedno tady, kde máme rozsah abecedy 20, tady máme délku sekvence 24, tak vidíte, že to všechna slova délky 1, se tam, můžete si je spočítat, se tam objeví 12krát, některé se opakují. Možných je jich 20, protože rozsah abecedy je 20. Takže ten podíl potom, ten index je 12/20 a tak dále. Můžete si potom o tom bádat a počítat si tam směnka, budete-li chtít. A z takovéhohle výpočtu jsme dostali spoustu dat. Pro každý organismus využití slovníku délky 4, délky 3 až těch 12. No a už jenom bokem, když jsme na to koukali, tak jsme si říkali, no nějak se to liší, ale jak? Když jsme se to snažili tak nějak normálně statisticky porovnat, tak nám vždycky vyšlo, že paraziti mají bohatší slovník než volně žijící. Tak to bylo přesně to, co jsme nechtěli, ale tak jsme to zkoušeli dál, že jo? Přece hypotéza byla tak jako slibující, my jsme to tam viděli, že některé organismy přece jenom nějakým způsobem jsou redukovaný, ale přitom jsme nebyli schopni říct jak. No a když se podíváme na sloupeček pro délky slov 5 a 6, tak vidíme, že tam dochází k nějakému jako lokálnímu posunu, který se dá vyjádřit křivkou takhle asi. Každý využití slovníků má takovouhle nějakou křivku. To je na tom vlastně, pro mě teda musím říct, skoro to nejzajímavější, že vlastně i náhodně generovaná komplexita vždycky bude mít nějakou takovouhle křivku, která bude mít lokální minimum. A pak jsme nějak tak matematicky odvodili, že pokud vlastně máme, že to lokální minimum není náhodný, ale dá se určit tak, že pokud máme rozsah abecedy umocněný na délku slova, což je v našem případě 20 na pátou třeba, tak to odpovídá zhruba rozsahu proteomu. A slovo je tady slovo. Jo, slovo je n-gram délky, kolik si zvolíš, no, délky n. A to je teda zajímavé, že vlastně při našich délkách toho našeho studovaného materiálu se vlastně vždycky něco na tom slovníku děje právě v rozsahu, když se na to kouknete, tak jako 4, 5, 6. A je to vlastně už nějaký matematický podstaty věci. Když potom se na to dívali lingvisti, tak teď hned říkali, no jo, v lidských jazycích jsou taky nejfrekventovanější slova. Nevím, jestli to můžeme nějakým způsobem porovnat nebo ne. Říká se to. No a to je právě ten samý rozsah, který teda je vázaný v tom komplexu MHC jako právě ta rozpoznávaná část toho peptidu, což je teda docela zajímavý zjištění. No, zpátky k tomu, když se podíváme, co tam je za organismy, tady na začátku máme právě parazity. Tak ten sloupeček pro ty délky slov 5 jsou jako nižší než pro délku 6. A to jsme si jako říkali, no tak co to je takový divný, nejde říct ani jestli se redukují ty parazity, ani jestli se, nebo jestli, jak to teda s nima je. Dělali jsme nakonec analýzu hlavních komponent, aby jsme teda našli nějaký trend mezi, protože jsme měli vlastně kolik to je, 9 proměnej, no a teď jak se v těch 9 proměnejch vyznat, jestli tam nějaký trend teda je nebo ne, tak to se dělá pomocí analýzy hlavních komponent. A tadyhle v tom grafu je vyznačený takzvaný faktor loading. To je jako, který z těch délek slov mají největší podíl na tom, na vlastně vysvětlení variabilitě té dané komponenty. No a první hlavní komponenta, kdo děláte statistiku, tak můžete tady potěšeně se podívat na číslo 59,5% vysvětlení variability první hlavní komponenty, druhá hlavní komponenta 34%, ty třetí a čtvrtá potom už jako míň. A teďka ale co se na nich podílelo? Na nich se podílelo to, že ty paraziti mají velice snížený slovník pro slova délky 5, ale zároveň pro slova délky 6 ho mají výrazně nablácen. To je ta první komponenta. 6 jdou nahoru, 5 jdou úplně dolů. Pak jsme tam objevili, takže to byl jeden hlavní trend. Druhý hlavní trend jsou organismy, které mají 5 i 6 hrozně chudý. Pak se tam objevil, ale už teda v té čtvrtý komponentě, která není nějak zásadně významná, zajímavý trend nějakých organismů, které teda měly vysoce nabohacený slova délky 4 oproti ostatním. A pak jsme se chtěli podívat, kdo to teda dělá, tadyhle ty trendy. Podívali jsme se na různý proměny, nás samozřejmě nejvíc zajímal parazitismus a z toho nás ještě zajímalo, jestli ten parazit je jednobuněčný nebo mnohobuněčný. Zajímala nás i obecná mnohobuněčnost nebo jednobuněčnost a chtěli jsme se podívat i na extracelulární parazitismus, protože tam je právě rozdíl mezi tím MHC1 a MHC2, které vážou různé délky těch peptidů. Takže tam jsme předpokládali, že by mohlo mezi nimi existovat rozdíl. Koukali jsme se i na heterotrofii a jako spoluproměnný je asi jasný, kdo dělal s bioinformatickým materiálem, tak je jasný, že tam strašně závisí na dílce toho proteomu. Tak taky jsme se dívali i na počet proteinů, dívali jsme se i na počty, protože my jsme proteiny ještě filtrovali na různé jako repetice a opakující se proteiny a tak dále. Nebudu do toho teďka zabíhat, takže všechno jsme se jako snažili v tom nějak postihnout. No a podle statistiky nám vyšlo, že parazitismus má největší vliv tady, na hlavní komponentu první a třetí. A aby to bylo vidět, tak jsme si vynesli ty dvě komponenty, které nejvíc asi s tím parazitismem teda souvisejí, jsme si vynesli proti sobě. A najednou se nám tam objevily takové dva krásné obláčky, jeden černý a jeden bílej, takže opravdu se nám ty parazity najednou tam nějak oddělily od těch volně žijících. A parazity teda vidíte jako ty černé puntíky, velký puntíky jsou mnohobuněční, malý jednobuněční. Můžete se chvíli kochat k tomu. Z hlediska teda té analýzy hlavních komponent, ty parazity teda přispívají největším příspěvkem pozitivním v první a třetí hlavní komponentě. Proto jsou vlastně takhle v tom prvním a čtvrtém kvadrantu. Jako zajímavý byprodukt té práce bylo to, že jsme zjistili, že jednobuněční přispívají pozitivně k té druhé hlavní komponentě. To byla tahleta, ty, co měli chudý slova délky 5 i 6, takže obecně chudý slovník. A krásně se nám tam vydělily dole veliký kolečka, nahoře malý kolečka, tak se nám to dobře kouká. Máme tam, je tam takový jako kroužek takových odpadlíků. O tom můžu říct, že ten kroužek odpadlíků je způsobený tím, že to jsou organismy, které měly nejkratší délky proteomů. A vlastně teda, kdybychom tu analýzu dělali znova, tak by bylo na zvážení, jestli tam vůbec zahrnovat, protože byly opravdu jako na hraně toho 1 milionu znaků, kde právě jako se to lámou ty prostnosti lingvistické v podstatě. Takže to na obhajobu toho, co nám dělá C. elegans mezi parazitama a proč tam máme jednobuněční, tam, kde by jako podle nás měly být mnohobuněční. Taková další zajímavost byla, když jsme se podívali zpátky, jak tady byla ta čtvrtá komponenta, která zvláštním způsobem byla způsobená nadbytkem slov délky 4, jako vysokou variabilitou slov délky 4. Tak jsme se na ně podívali a trojuhelníčkama tam vidíte označený intracelulární parazity, který zdá se, že nejvíc přispívají k té čtvrtý komponentě. Je to samozřejmě velká redukce už v tom, že ono, intracelulár, extracelulár je dost jako ošemetný pojem často, protože některé organismy během života prodělají jak extracelulární, tak intracelulární fázi. A pak existují paraziti, kteří vlastně žijou v parazitoforní vakuole, něco tak jako mezi. Takže je vidět, zase udělali jsme tady velký, teda takový reduktivní skok, aby jsme vůbec mohli ten náš soubor takhle rozstřídit. Ale i přesto, že jsme to takhle jako redukovali, tak nám tam docela pěkně se ty intracelulární parazity objevily. No, teď, kdybych to měla nějak shrnout, ještě se potom vrátím k některým jednotlivým příkladům. Parazity se teda liší ve využití slovníků, a to hlavně u pentapeptidů a hexapeptidů, takže délky 5 a 6. Nějakým způsobem to teda zřejmě souvisí i s tím přirozeným pozadím vůbec komplexity sekvencí. A vidíme to teda z té první hlavní komponenty, která vysvětluje 60% variability celého toho souboru. Jako zajímavý výsledek se nám tam objevilo to, že teda mnohobuněční organismy mají bohatší pentapeptidový i hexapeptidový slovníky. To tak nějak intuitivně má člověk pocit, že asi jsou jako komplexnější, tak mají prostě i komplexnější slovník. Když bychom se vrátili k hypotéze, tak ochuzený slovník jednobuněčných parazitů a zároveň mnohobuněčných parazitů by teda toto mělo potvrzovat. Zároveň jsme si potom vzali organismy takový, které byly ze sesterských taxonů, tak aby jeden byl parazit, druhý volně žijící, a porovnali jsme je mezi sebou. Zase nám krásně vyšlo, že opravdu se teda lišejí od sebe, že opravdu ty paraziti jsou, mají výrazně nižší délky, nižší diverzitu slov délky 5, ale vyšší diverzitu slov délky 6. A pak teď se dostáváme k zásadnímu problému celé naší teorie, a to, že vlastně nemáme žádné velké množství protipříkladů, kde by to, jak to vlastně testovat. Ukázalo se, že třeba Perkinsus magnus, který parazituje na ústřici, takže na hostitelovi, který nemá MHC imunitní systém, tak krásně se nám ukázalo, že má slovník bohatý, stejně jako volně žijící. Tak jsme zajásali, ale problém je, že my nemáme vlastně moc dalších organismů, na kterých bychom ukázali, že nějaký jiný parazit, který taky parazituje na neobratlovčím hostiteli, by na tom byl stejně. Naopak zkoušeli jsme myslím, že to byl heterohabitus, a ten teda bohužel už se choval jako normální parazit, přestože teda parazituje na hmyzu. Samozřejmě ono to takhle vypadá krásně, ale je tam samozřejmě poměrně dost výjimek, který tady nechci zanočovat. Jedním takovou, jako, co jsme opravdu nebyli schopni zdůvodnit, byla drobná řasa volně žijící. Tak, kde ji máme? Je blízko tebe. Jo. Ne, jednak teda Trechoplaxe a potom ještě Australopithecus, jasně. Australopithecus tauri, strašně redukovaný organismus, malinkatá řasa, ale má redukovaný slovník délky 5 a nabohacený slovník délky 6. Kdyby měl jako oboje redukovaný, tak by člověk řekl dobře, tak je to parazit, je prostě redukovaný, ale on se zvláštním způsobem chová v těch pětkách stejně jako pětky teda ochuzený a šestky nabohacený, jako kdyby byl parazit, a nemáme proto žádné vysvětlení. Prošli jsme databázi, koukali jsme, jestli to není nějaký artefakt, vzniklý v tom proteomu, nezjistili jsme proč. Stejně tak se nám naopak jako stalo, že nám přeskočil Clonochis sinensis, že nám skočil mezi, tady ho vidíte, černý puntík mezi bílejma, tam přeskočil mezi volně žijící. A tam teda se nám podařilo zjistit, že by to mohl spíš být artefakt té databáze, protože když jsme si pak stáhli jiný proteon, tak ten už nám skočil jako líp do toho mraku k těm parazitům. Tak tam se nám to aspoň trošičku jako povedlo nějak okecat. Ale jak říkám, třeba toho Australopithecusa a toho Trechoplaxe, to prostě k tomu žádné vysvětlení nemáme. Takže není to jako absolutní rozhodně platnost. Takže když to shrnu ještě, problémem tady v naší práci dostává nedostatek protipříkladů. Potřebovali bychom najít víc dvojic parazitů a hostitelů, který nemají imunitní systém založený na MHC. A oni existují, že paraziti rostlin, ale my jsme vlastně parazity rostlin vůbec nebrali v úvahu, protože jsou to jako, je tam i, my jsme vlastně vůbec třeba nebrali ektoparazity, žádný. Opravdu jsme brali jenom parazity, které zalejzají dovnitř. A tady vlastně to kritérium toho, jak ten parazit funguje, a vlastně vůbec rostliny, jako poměrně těžko porovnatelný s jinýma organismama, co jsme používali, takže jsme vůbec je nepoužili. Takže pokud někoho napadne nějaký, pokud jste v posledních 2 letech, protože tohle je vlastně práce, která byla dělaná na datech z roku 2015, tak pokud vás někoho napadne nějaký pěkný organismus parazitický, který má velikost proteomu aspoň 1 mega a nejlépe takový, který ještě parazituje na hostitelovi bez MHC, tak budeme za něj velice vděční. No a to je vlastně konec a ráda bych poděkovala těm, kteří mi s prací pomohli, což je hlavně Dan Zahradník, který to všechno spočítal a přepočítával do nekonečna přibližně 8 let. Martin Mokrejš, který nám pomáhal se stahováním proteomů a vůbec s celou problematikou proteomů. Děkuji Ivanovi Čepičkovi za jeho kritické konzultace, které nám moc pomohly, a profesorovi Trefonovi, který bohužel už nás nenavštíví v Praze, protože už je momentálně fyzicky neschopen, ale bez něj by možná celá tahle práce taky vypadala úplně jinak. Takže děkuji.